Čauko lidičky, vítám vás. To video, protože mě se sama vypla. No, jak jsem tady, tak oveskaz, no, to byl fejkový oveskaz. Já jdu na vecku. No, tak lidi. Já se jdu zeptat mamky, jestli se mu něco dá. Ne. Kámo, Jar, to nechám. čau. No, lidi, tady Fortnite Dejte mám 2000. 14 odběr. Fortnite 2000, furt tady staví nějaký debilní, nějaký prostě hnusotní. A on to tady všechno vypotřeboval. Všechno to tady vypotřeboval. Yes! Lidi, je tady UFO. No? A kde? Jo, mělo by to být tam tady. Tak já tam jdu. Je tady UFO, lidi. Je tady UFO, já rozsekám. Chainsaw. Komu to má fakt detail, jak se to hýbe. Koukejte, jako zničím. Když mám méně batonžán. Váááá. Úplně jsem roztřískal. Doufám, že mi tam padne třeba ten keyboard bez tělí, kanon. Vám. Protože mě by se hodil. No. Budu mít 14. Ale za stroj jdeme do obchodu. Teď. Hned. Zrovna teď? Já vím, já jsem si to nenaplánoval. Ale mezi tím se Nejdu. nabíjet tohle. Já mám zrovna nejlepší káceční zbraň. No prostě pojď. Nejdu. Dělej, musíš. Nemusím. Musí. Máma ti to taky řekla, že musíš prostě. A proč? Mama ti to řekla, tak jdeš. Nejdu, protože má takhle dobrý věci. No, tak já to mám, že ty někam nejdeš. Ale víš, že musíš. Proč? Protože máma se tady o tohle nemůže postarat. Já se to postarám sám. Proč nechceš chodit do obchodu? Já bych šel, ale já mám zrovna dobrou věc, chápeš? Je to jenom hra. A co tam Fortnite včera? Mě je to stejně jenom hra. Dneska budu s tebou hrát, co budeš chtít? Klidně i Dead Rails. Blizzard. I klidně 1999. Jo. Všechno? Jo. A co kdy napadlo? No, tak s tebou nebudu hrát nic. Proč? No nic. No a já mám zrovna dobrý play, já mám dobrý hráče. Takže ne. No. No, ale nebudu s tebou nic hrát. Ale ty to lžeš, já to vím. Nelžu teď. Ne, už to říkáš po několikátý. Teď fakt nelžu. To vím, že lžeš. No. Ale já to vím, že lžeš. Můžeš si dát koupit nějaké čipsy. Ne, nemůžu, protože Fotr mě to zakáže. Já upředu. Ty ho nepřemluvíš nikdy. Koho má radši? Mě nebo tebe? Co? Mě nebo tebe má radši? Tebe. No, tak je, že ho můžu přednout. Ale jenom když půjdeš. Jinak ne. Myslíš si, ale že jsem debil? No to je. Myslíš si, ale že jsem debil? Myslíš si, ale že jsem takový debil, že se nechytám? No já si to nemyslím, David, ale fakt. Měl by si chodit ven. Já chci chodit ven, ale já vždycky mám najednou dobrý loot. Chápeš? Pojď ale, je to jenom blbá hra. U tebe jsem ti to říkal každý den a nic. Doma si s tebou záhnou 1994. Ne. Nebo Dead Rails. Co, a mi se to vyplo?